Ahoj, děti. Stranu 15 nadepsanou B4 zakončíme čtvrtým cvičením. Pojďme se podívat do zadání, co budeme dělat. Prosím, přečtěte si. Mhm. Doplň do příkladu plus nebo minus. Tak do příkladu. Vidím zde příklady. Pozor. Budu sčítat nebo odčítat koruny peníze. No a musím to plus a minus doplnit tak, aby ten příklad byl pravidivý, výsledek správný. Měl jsem 12 korun. Co jsem udělal se 7 korunami, že nyní mám 19 korun? Aha, přidal jsem je. Ušetřil jsem si. 12 korun plus 7 korun rovná se 19 korun. Další příklad. Měl jsem 9 korun, co jsem udělal se 6 korunami, že nyní mám 15 korun? Zase přidal jsem, ušetřil jsem si, takže přidávám plus. 9 korun plus 6 korun rovná se 15 korun. A tenhle příklad, měl jsem 10 korun. Co jsem udělal s 9 korunami, že mám nyní už jenom jednu korunu? A od většího čísla k menšímu. Čili já jsem musel asi utrácet. Za něco jsem utratil 9 korun. Utratil minus 10 korun minus 9 korun rovná se 1 koruna. Pro jistotu to zkontroluju. Stády svítím zeleně, tady červeně, protože to není samozřejmě hotové. Takže prosím, přerušte video a doplňujte dalších dvou sloupečcích plus nebo minus. Máte hotovo. To šlo asi rychle. Tak se podíváme na to řešení. První sloupeček, ten jsme udělali společně a teďka ještě ty dva. Tak 9 korun plus 4 koruny rovná se 13 korun. 20 korun minus 2 koruny rovná se 18 korun. 17 korun minus 10 korun rovná se 7 korun. Máte? Dobře, poslední sloupeček. 9 korun plus 9 korun rovná se 18 korun, 9 korun plus 8 korun rovná se 17 korun a poslední 16 korun minus 10 korun rovná se 6 korun. Výborně. Tak, procvičili jsme si sčítání a odčítání. A vy jste byli úspěšní.